Dnes nadešel ten přeslavný den. Co se bude dít, to nevíme ani my. Ale někdo z vás... Já si nestoupnu. Já si nestoupnu. Dejte mu napít, ať má sílu. Kde jsme to přestali? Někdo z vás možná nedožije rána, nechci to přivolávat, ale máme tady Libušu Lišenskou a ta nám řekne, jak to dneska bude. Tak do toho. Libušu! Já neumím líst. Vysaďte ju, vysaďte tu Libušu. Libušo, pojď. Já se bojím. Neboj se! Dýchá Libuša věští! Jo! Říká, že se dneska budou dít velký věci. Jo! Říká, že se budou dít ještě větší věci. Jo. Průvod veliký, půjde až na městečko. Když se patřičně posilníme, tak to možná přežijeme. Máme tady krávu! Krávo! A ona má ve vremení místo mlíka šlivovicu! Tak jsme se posilnili a vypadá to, že ten průvod zvládneme. Takže pokračujeme dál na městečko! Jsou to pany ctnostné a nevinné. Mají své přednosti. A ten, kdo je jednou pozná, nebude chtít poznat už nikoho jiného. Jednu tuto nevěstu. Tak to těm lidem ukažte. Nejsou vůbec drahé. Kdo mě zaplatí, může poznat jednu z těchto nevěst. Kdo zaplatí dvakrát, může poznat dvě. Tak se nande někdo, jestli ne, tak si zase vemu já. Ať pána neudusíte, není na to zvyklý. Tak čerti, sjednejte pořádek a jedeme. Je tady pěkné masopustní průvod, je tady hodně lidí.
já se tady na to můžu akorát tak vykašlat a já půjdu zkontrolovat, jak jim tam funguje pípa. Udělejte mě tady místo. Ukážte mu tu pípu. Sálo, prosmrsku! Nemáte tady někdo živou vodu?